vás poprosím jenom s tím dronem opravdu běžte trošku dál v tuto chvíli. Ne, je mi to, náhodou nebudeme ještě můžeme čekat. Navíc SDH Štrbice A jsou na startu. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! A je odstartováno. Vašek dává koš, i přesto, že měl stavit si úplně mimo. Ona je na